Ahoj, zdravím všechny včelaře i nevčelaře. V tomhle videu bych vám chtěl ukázat moji včelařskou cestu od prvního dne až do posud. Aktuálně včelařím už něco málo přes 2 roky a chtěl bych vám právě ukázat všechny věci, které jsem vybudoval, co se mi podařilo, co se mi naopak nepodařilo, co jsem se naučil a z čeho jsem se naopak poučil. Tak jdeme na to. Můj první rok jsem už zdokumentoval a odkaz na tohle video máte tady prošku. Ale i v tomhle videu bych to chtěl tak stručně ještě se sumírovat v pár větách, co třeba v tom prvním dílu chybělo, protože na to budou navazovat i informace, které vám chci říct v tomhle videu. Jo, mám tady dokonce nějaké poznámky, těch věcí bylo opravdu hodně a chtěl bych to vzít tak nějak postupně po těch tématech, abych něco nevynechal. Takže první 3 oddělky jsem si přivezl v červenci v roku 2022, a ty začátky byly opravdu peprný, protože přiznám se, absolutně jsem nevěděl, co dělám. Byl jsem takový ten internetový včelář, který se snažil aplikovat způsoby a metody ostatních včelařů na to moje včelaření, což samozřejmě není tak jednoduchý a nefunguje to, protože každý máme jiné podmínky. Bylo to zkrátka složitý. Řešil jsem i takové základní otázky, jestli natírat úly nebo nenatírat. A člověk, když se na to dívá zpětně, tak si řekne, to je naprosto jasný, ale pro toho začátečníka jsou i takové věci jako fakt složitý, protože prostě neví a těch informací je tolik, že je nereálný to vstřebat za krátkou dobu. Takže to bylo opravdu složitý, ale i přes to všechno se mi ty 3 oddělky podařily připravit na zimu, měly krásné zásoby a v pořádku mi přezimovali do jara. Přes zimu jsem tak přemýšlel, co vlastně chci do toho dalšího roku zlepšit, kolik to vlastně všechno bude stát, jestli na to mám dostatečné prostory a jestli mě to hlavně bude bavit, protože včelky musí bavit, jo? Bez toho to nejde a včelky nejdou dělat na půl páry do včelek. Člověk musí fakt ten čas investovat i do toho vzdělávání se, musí se o to aktivně zajímat, protože dělat včelky na 50% prostě nejde. O ty včelky přijdete časem, jo. Takže jsem tak bádal a přemýšlel a snažil jsem se učit ty základy a furt jsem se v tom samozřejmě plácal, jo, protože nevěděl jsem, jak se ty včelky třeba v tom jaře budou rychle rozšiřovat a prostě, jak říkám, každý máme jiné podmínky, u každého to vypadá naprosto jinak, takže jsem řešil furt a furt jen ty základy. Každopádně přes zimu jsem se rozhodl, že budu rozšiřovat, že budu chtít nějaké další oddělečky a řešil jsem ten problém, který řeší asi každý začínající včelář a to je nedostatek souší. Takže nedostatek souší je v těch začátcích problém, protože ty oddělky, když je vytváříte, tak je ideální mít nějakou tu souš. Jo? Takže jsem ty své 3 oddělečky takhle rozšiřoval, až se z nich staly větší včelstva. A potom jsem se rozhodl nasekat nějaký oddělky. To se mi docela podařilo, za což jsem byl velice rád. A tady mám takovou informaci, že jak končil rok 2023, tak už jsem šel do zimy se 3 včelstvama, se 7 oddělkama a s 3 slabýma oddělkama. Taky se mi ten rok podařilo vytočit přes 50 kilometrů, což byl pro mě obrovský úspěch. Taky přesně ten první rok jsem začal zkoumat různé linie kraněk, snažil jsem se naučit o jejich charakteristických vlastnostech, taky jsem objevil, že tady máme buckfastku a tak jsem prostě přemýšlel, jaká ta včelka by tady pro tu moji oblast mohla být nejvhodnější, protože včelařím poměrně vysoko, včelařím 650 metrů nad mořem, ty podmínky jsou tady fakt jiné než v nížinách, jo, zima tady dlouho trvá, brzy začíná, je to tady celkově jiný. A nakonec jsem si objednal těch linií více. Objednal jsem si několik kusů singerek, sklenárek, vigorek, koupil jsem si i jednu buckfastku a říkal jsem si, že v průběhu dalších let je budu pozorovat a pak se zkrátka rozhodnu pro jednu, tu budu selektovat a tu matičku budu mít. Jo, takže to by k tomu prvnímu roku včelaření bylo všechno. Jak jsem říkal, odkaz máte tady nahoře, tam to říkám všechno víc dopodrobná i ohledně různých ošetření, celkově jak jsem postupoval, jak jsem přemýšlel a tak dále. Dneska jsem se na to video zpětně díval takhle po roce a musím říct, že
Jsem tam říkal některé fakt dobré věci, ale s některýma věcma naopak už teďko, když mám z těch zkušeností zase víc, tak nesouhlasím. Jo. Zkrátka jsem na ně změnil názor. Ale je fajn to takhle pozorovat, jo, o rok později, jak vlastně ta moje cesta pokračuje, jak se dále vzdělávám a jak rostu. No, opět se nám blížila zima, tentokrát už to tedy bylo z roku 2023 do 2024. A já jsem opět přemýšlel, co chci v dalším roku dělat, co bych chtěl zlepšovat, protože pro každého včelaře je tady ten podzim a zima takový období, kdy se jednak připravuje na další sezónu, ale kdy se snaží i nějakým způsobem dovzdělat a nějaké věci zdokonalit. Jo, vždycky je co zdokonalovat. Takže jsem vzal v potaz opět ty proměny, jako jsou finance, prostor, kolik mám času, jestli mám na to chuť to dělat a tak dále. A rozhodl jsem se té zimě, že si koupím 5 sestav úlu Optimal. To pro mě bylo obrovskou výzvou, protože do té doby jsem měl pouze Adamce, což je rámková míra 39-24. A najednou mít Optimal, což je 42-17, byla fakt výzva, protože jsem na tu rámkovou míru musel nějakým způsobem ne přejít, ale musel jsem hledat způsoby, jak jednoduše zakládat oddělky tady na té rámkové míře, protože jsem měl opět pouze mezistěny a neměl jsem žádný vystavený rámečky. Takže to byly další hodiny a hodiny studia různých prostě způsobů, jak a co udělat. V tomhle podzimním, lomeno zimním období jsem si začal vytvářet i své vlastní OSB nástavky, které mám určené primárně pro oddělky a pro chov matiček. Taky jsem získal jednu cennou zkušenost s pokapem Kyselinou Šťabelovou, kdy jsem si celý ten roztok sám namíchal, našel jsem si poměr, pak jsem to i do těch včelstev aplikoval a výsledek byl naprosto parádní, protože jsem zhodil vesměs většinu, řekl bych, foretických roztočů. Takže tohle byla velice cenná zkušenost a odkaz na tohle videjko vám dám opět tady do rožku, kdybyste se chtěli podívat na celý ten postup. No a potom už se tak nějak blížilo jaro, což bylo období podněcování, kde jsem si řekl, že zkusím takovej test, protože každý hlásá něco jiného. Někdo podněcuje kvasnicovým těstem, někdo zase 1.1, někdo 3.2. Tak jsem si řekl, že zase zkusím tady tyhle kombinace a z toho mi vypadlo, že aspoň se to tak jevilo, že nejlepší je opravdu ta 1.1. Jo, to byl výsledek, který mi vypadl z pozorování, takže jsem se rozhodl, že i ty následující roky, pokud budu někdy podněcovat, tak to budu dělat pouze 1.1. Tohle byla taky velice cenná zkušenost. Dále jsem se věnoval opět studiu toho ošetřování, co všechno můžu dělat, jak se používá kyselina mravenčí, jak se používá kyselina mléčná šťavelová, jaký máme dlouhodobý nosiče, krátkodobý nosiče, kdy to do těch včelstev aplikovat, kdy naopak ne. Tohle je obrovský téma, o kterém by se dalo mluvit 10-20 hodin úplně s přehledem, ale tolik času tady nemáme, takže vám řeknu jenom to, že jsem si vyrobil pásky s glycerinem a kyselinou šťavelovou a tohle byla taky velice cenná zkušenost, která se mi zúročila, protože jsem právě tady tyhle pásky teďkom v létě použil a mají naprosto výbornou funkčnost. Nebudu taky předbíhat a řeknu, že všechna včelstva, s kterýma jsem šel do té zimy, což byly ty 3 včelstva, 7 oddělků a 3 malinký oddělečky, všechno mi přežilo. A na začátku jara jsem si zkusil další metodu, o které jsem ani nevěděl, že to dělám, ale potom jsem se dozvěděl, že se tady téhle metodě říká parkování, což znamená, že jsem ty 3 nejslabší oddělky nahodil na 3 silnější oddělky, proložil jsem je mateří mřížkou a ty včelky se tak nějak vybalancovaly a pak jsem měl z toho hezčí oddělky. Jo, zkrátka ty nejslabší, z těch by nejspíš nic nebylo. Jo. Nakonec to dopadlo takhle, že z těch 3 nejslabších, tak bohužel jednu matičku jsem nějakým způsobem ztratil a potom ty 2 matičky, které jsem měl právě jakoby navíc, tak ty jsem pak využil k výměně matek, protože přišlo jedno velké neštěstí, nebo aspoň předtím jsem to takhle vnímal, což bylo zvápenatění včelího plodu. Takže další velký téma, zvápenatění včelího plodu, pak jsem se toho lekl, neviděl jsem moc, jak to řešit, co mám dělat, tak jsem si opět začal hledat informace, jak se to dá řešit. Narazil jsem na různé návody, například postřik pivem, což jsem zkusil,
Potom výměna matky, což jsem právě taky zkusil, jak už jsem se zmiňoval, kdy jsem ty dvě matičky vyměnil za ty dvě, kde to zvápenatění bylo. Ono to zvápenatění se rozšiřovalo tak, že jsem to nejdřív objevil u jednoho úlu, kde byla kraňka linie Singer. Potom se to hned objevilo u vedlejšího úlu, kde jsem měl taky Singerku. A potom se to objevilo ještě u té backfastky. Já jsem měl právě ty dvě matičky navíc, jo, z toho parkování, nebo jak to říct. Takže jsem vyměnil ty dvě Singerky a doufal jsem, že to bude dobrý. Ale tady tu výměnu jsem právě udělal až po tom, co jsem zkoušel postřik tím pivem nebo ocet na rámky, prostě nic nefungovalo. Nakonec nefungovala ani výměna matek, takže jsem potom tak zbrkle udělal to, že jsem ty včelstva přemetl na mezistěny. Přemetl jsem i tu backfastku. Celkově ty přemetené včelky nevypadaly moc dobře, protože se z nich najednou staly fakt tak třetinový, ani bych tomu neříkal oddělky, opravdu tím časným přemetáním velmi zaslábly, tak tím zvápenatěním samozřejmě zaslábly. A tu backfastku jsem měl na 6 rámcích, když jsem mu přemetal na 5-6 rámcích a ty kraňky taky. Jo. Nakonec to nejlíp dohnala právě ta backfastka, kterou mám aktuálně na 3 nástavcích 39-24 a už se krásně teď připravuje na zimu. Ty dvě kraňky na tom byly hůř, ty byly pomalejší a věděl jsem, že z nich nebude žádný med, takže jsem je seknul na půl a udělal jsem z nich další dva oddělky. A nechci zbytečně předbíhat, zkrátka nejlíp to dohnala ta backfastka, z které jsem potom dokonce točil i nějaký med. Potom další obrovský téma, což je kombinace Adamec a Optimal. Jak jsem vám říkal, tak v zimě jsem právě řešil ty různé způsoby, jak získat ty souše na ty optimalácky rámečky, jo? Protože jsem neměl ani jednu souš pouze mezi stěnky. A zjistil jsem, že lze udělat kombinaci právě Adamce, což je 39-24 a Optimal. Že tady vám dám výjimečně radu, protože už vím, o čem mluvím. A pokud třeba budete z 32-24 přecházet na Optimal a nebudete si kupovat už přímo optimalácký oddělek se soušema, tak nejspíš budete začínat na mezistěnách jako já. Můžete to udělat úplně stejně jako já, že na 39-24 normálně dáte takhle Optimal na tom falcu. To úplně krásně sedí, ale musíte mít teda zateplenou 3 cm 39-24, jo, tady tu palubkovou, nevím úplně, jak by to sedělo na těch dalších, asi moc ne, jo, ale těžko říct, nevím. No, můžete to použít teda takhle na to rozšiřování, pak si to rozdělit na oddělky, jako mám já, tam ty optimalácký oddělky, nebo třeba můžete kombinovat, mít dvě 39-24 a na tom třeba optimalácký medníky, nebo mít 39-24 optimal jako plodiště, tady mateřím břišku a medník. No a teď se přesuneme k nějakým číslům. Řeknu vám, kolik jsem měl vystaveného díla, což považuji, vystavené dílo považuji jako bohatství včeláře, jo? Právě ty souše, které nám umožňují skládat v pohodě medníky, mít prostě v záloze nějaký, se vždycky vyplatí, jdou pak krásně dělat ty oddělky a spoustu dalších věcí, však to znáte. No, v roce 2022, když se vrátím tedy úplně na začátek, tak jsem si přivezl 3 oddělky, každý obsedal 6 rámečků, což máme 18 vystavěných rámečků. Dovezl jsem je v polovině července, což je docela pozdě, ale ještě mi nějaké rámečky stihly vystavět. Já jsem to pak zimoval na 8 a 8, ale ty spodní, v tom spodním nástavku ty mezistěnky některé nebyly vůbec dotaženy. Jo. Nicméně si myslím, nemám to tady úplně přesně jako napsaný nebo poznamenaný, ale budu takhle hádat. Když jsem ten oddělek přivezl na 6 rámečcích, tak si myslím, že mi tak 4-5 dalších chtěl vystavět. Tudíž to bychom se dostali na nějaké číslo 32-33 vystavěných rámečků. Když se posunu o rok později, což už je rok 2023, kdy už jsem si právě všechno poznamenával, tak to je právě ten první rok rozšiřování, kdy jsem šel do zimy s 3 včelstvama, 7 oddělkama a 3 malinkýma oddělkama. A tady mám poznamenáno, že jsem měl 134 vystavěných rámečků 39-24. Beru to jako celek, neberu to jako souše ve skříni, ale beru to jako celek, jako na tom už včelstva zimovali, měli tam zásoby, plot, beru to prostě jako celek, chápeme se.
Když se přesunu opět o rok později, což už je letošní rok, kdy jsem právě zakládal ty optimalácky vůli, tak aktuálně mám 242 rámečků Adamce, což je 3924, a mám 152 42 17, což je optimál. Jak jsem došel k tak velkým číslům? Odpověď máte opět tady. Natočil jsem video, jak mi tři včelstva postavili každý 33 rámečků, protože se mi svým způsobem hnal do té stavby. Takže tam najdete veškeré odpovědi. Tady na to úplně není prostor, abych to dopodrobna rozebíral. No a teď už si přejdeme k tomu, na co se každý včelař těší, což je medobraní. Letošní rok byl fakt jako divoký. Slyšel jsem, že to pro některý byl jeden z nejhorších roků vůbec za celou dobu, co včeláři. Pro některý to byl naopak jeden z nejlepších roků. Záleželo, jaký jste měli štěstí například na tu melecitózu. Ale abych úplně nepředbíhal, tak si to vezmeme opět od toho jara. A letošní rok byl specifický tím, že z brzkého jara bylo strašné teplo. Někteří dokonce psali, že mají snoušku i zívy, což není úplně běžná věc. Potom začala kvést hřebka a ovocní stromy o 3 týdny až o měsíc dopředu. Furt se hovořilo 3 týdny až měsíc, že je všechno napřed, jo? Což v porovnání s tím předchozím rokem i sedělo. Bohužel se stala ta věc, že jakmile jsem měl právě ovocní stromy a hřebku v plném květu, tak tady začalo sněžit a brutálně mrznout. A nebyl to jeden den, ale trvalo to víc jak 2 týdny. Půl druhé a opět nám sněží. Jo, mazec. Tady tohle je obrovský neštěstí. Jo, všechno. Všechno je na odpis. Spálený. Ale je to poslední den, kdyby mělo být škaredě. To jsem tak koukal na předpověď, tak následující týden už vypadá lépe. A má být něco kolem 22 stupňů. Sněžilo. Byl to naprosto otřesný pohled, když ty stromy byly rozkvetlý, když to řepkový pole bylo rozkvetlý a na tom vrstva sněhu. Takže tohle bylo velice nešťastný, ale i přesto si včelky něco nanosit stihly. Ovšem, já jsem medoval pouze jedno včelstvo, to nejsilnější, a vymedoval jsem z něj 18 kg květového medu. Těm ostatním jsem to nechal. Jo, takže tohle byl takový první kámen úrazu, kdy prostě všechno strašně brzo rozkvetlo a pak sněžilo. Já jsem byl trošku nervózní jenom z toho stavu těch zásob, co ty včelky nanosily, jestli toho budou mít dostatek, protože já jsem je právě na začátku toho roku i podněcoval, tudíž se mnohem rychleji rozrostly, mnohem více spotřebovávaly ty zimní zásoby a bál jsem se toho, aby mi nepadly na hlad. Naštěstí si z toho přinesli poměrně dost, takže na tom v pohodě přežili. Po tady té celé nesnázi, tak se včelky zase zotavily, matičky zase začaly naplno klást a včelky začaly sílit. Právě potom jsem začal tvořit i nějaký ty oddělky, ale téma oddělky mám jako samostatný, takže si k tomu přejdeme hned tady po tomhle. Nicméně čekal jsem na lípu asi jako každý. Jo. No, lípa přišla, já jsem měl obrovskou radost, protože jsem najednou v tom nejsilnějším úlu měl tak 70 km. Zase odkaz máte tady, můžete se na to podívat. Měl jsem radost, že budu lámat rekordy, protože kdybych vytočil 70 km plus těch 18 z jara, z toho nejsilnějšího úlu, tak to je prostě číslo, o kterým se mi ani nesnilo. Říkal jsem si, že ten met nechám dozrát a pak budu mít prostě obrovskou radost z toho, až to všechno vytočím, až to bude zralý. Ovšem, přišel jsem o týden později a zjistil jsem, že mám v úlu melecitózu. Pokud tohle sleduje nějaký nevčelář a moc se v těchto věcech neorientujete, tak melecitóza je zkrátka a jednoduše med, který vám zkrystalizuje přímo v těch plástech a potom ho nelze vytočit, takže o to přijdete. Beru to teďka samozřejmě z pohledu hobíka, který například nemá separátor vosku a medu, jo? Protože separátor hobík jen tak prostě nemá, že ho, takový přístroj. No, takže já jsem na nic nečekal a i přesto, že jsem se bál, že ten met nebude zralej, tak jsem začal vytáčet. To zjištění bylo fakt jako nemilý, protože jsem zjistil, že s bídou vytočím 1/3 rámku. Někdy ani to ne, někdy tam naprosto všechno zůstalo. Takže jsem z toho byl docela zničený a
po té vší péči tu nebyla prakticky žádná odměna. Jo. Z 8 úlů jsem vytočil na celých 70 kg, což v porovnání s předchozím rokem, kdy jsem měl ty včelstva mnohem slabší, tak z 3 včelstev z toho předešlého roku jsem vytočil přes 50 kg. Jo. Takže to porovnání je trošku takový mimo, jo. Ale je to jen skrz tu melecitózu. Kdyby ta melecitóza nebyla, tak by to byl opravdu velmi dobrý rok. Dával jsem mi anketu, kolik z vás tu melecitózu mělo. Z 65 hlasů vás 33 hlasovalo, že jste ji v úlu měli, takže to je něco přes polovinu. Takže jak říkám, pro některý to bylo bohužel špatný rok, pro některý to byl naopak rok dobrý, ale myslím, že to pro všechny byla velmi cenná zkušenost. Já jsem se samozřejmě snažil opět učit, co s tou melecitózou dělat. Nakonec tu první várku jsem vyřešil tak, že jsem to namáčel, potom jsem to podsazoval, což kdybych to mohl vzít zpětně, tak bych ty rámečky spíš nechal na to jarní období, protože na jaře už jim to tam včelař dát může, jo, když včelky můžou vyletovat. Ale melecitóza nesmí v úlu zůstat přes zimu. Takže tak, no. Tu druhou várku té melecitózy, tak tu už jsem podsazoval přímo a teďkom jen budu doufat, že přes zimu právě budou zimovat nahoře a na tu melecitózu se dostanou až z jara, kdy to nebude vadit. Takže tohle bylo bohužel takový medobraní, který stálo za prd, ale ve výsledku já se snažím vždycky vidět ve všem to pozitivní. Ve výsledku jsem za krmivo zaplatil něco přes 11 000, když do toho budu počítat ještě nějaký cukr na to podněcování, tak se to mohlo pohybovat kolem 14-15 tisíc. A když mám nějakých 70 kilometrů, prodám skleničku za 200, tak se mi vrátí alespoň peníze za to krmení. Jo. No, když se v některých věcech nedaří, tak se v některých naopak daří. A pro mě to právě byly ty oddělky a matičky. Letošní rok jsem si zkusil spoustu věcí poprvé, jako byla například nikocada nebo larvení. To larvení jsem teda zkoušel i ten předchozí rok, ale to jsem vůbec neviděl, co dělám. Neměl jsem ani tu přelarvovací lžičku, takže bych to do toho nějak nepočítal. Každopádně, co se týče oddělečků, tak první várku 4 oddělků jsem pokazil. Udělal jsem je moc slabý a vykradli mi je. Já jsem opět vycházel z toho předešlého roku 2023, kdy jsem zakládal oddělky taky v květnu a v tomhle období minulý rok nebyla vůbec žádná zlodějina. Bohužel letos tomu tak nebylo, je asi skrz to, jak je to celý posunutý, takže jak jsem ty oddělky udělal slabý, tak mě bohužel vykradli a naprosto zrušili. Z téhle chyby jsem se poučil a další oddělky už jsem udělal mnohem silnější. A když bych měl opět přijít k nějakým číslům, tak jsem si koupil 4 oplozené singerky a založil jsem tedy 4 nové oddělky, už mnohem silnější. Potom jsem si založil jeden oddělek na hulváta, kde si vychovali krásnou, jak se říká, blondýnu, úplně oranžová matička, která je velice mírná, takže z té jsem taky velmi nadšený. A dále jsem zkoušel právě larvit, což jsem měl taky úspěch na to, že to bylo na poprvé. Nalarvil jsem si nějakých 5 matiček, z toho se 3 podařily, takže jsem zakládal další a další oddělečky. Nakonec jsem koupil 4 karpatky a založil jsem další 4 oddělky, které budou určeny na zářijovou výměnu matky u produkčních včelstev. Takže přestože se, co se týče medobraní, vůbec nedařilo, tak oddělky a matičky vycházely, vypadají velice slušně, velice kvalitně, jsou mírný a jsem z nich naprosto nadšený. Tímto bych jednotlivá témata už tak nějak uzavřel, bylo toho mnohem víc, pokud vás zajímá další témata a hlavně pokud vás to zajímá dopodrobná, tak jsem všechno natáčel, takže to můžete najít na mém kanálu. Abych tady tak nějak stručně řekl ještě, co se mi například podařilo nebo nepodařilo, tak kdybych měl začít s tím, co se mi nepodařilo, tak na začátku tohoto roku jsem dělal fakt jako hloupý a zbytečný zásahy. Některé věci byly tak hloupé, že jste mi to dávali dost ostře najevo a potom po nějakém zamyšlení jsem některá videa i odstranil, aby to náhodou po mně někdo nezopakoval. Tyhle zákroky byly opravdu ze začátku roku, leden, únor,
Možná si to někteří pamatujete na tu moji zimní optimalizaci zásob. A tady tyhle blbosti, které jsem nasekal na začátku tohle roku, vycházely pouze z mojí nevědomosti. Jo. Těm včelkám to opravdu moc nepomohlo, spíš naopak, ale naštěstí mi to odpustili. Jo. Takže zkrátka byly to velké chyby, které už se nesmí opakovat. Jo. Některé zákroky byly naopak třeba zbytečný, jo, když jsem tam zbytečně lezl, nebo moc často jsem tam lezl, když jsem dělal některé věci zbytečně brzo, jako třeba přidání na páječky, tu jsem tam dával snad na začátku března, to bylo prostě taky zbytečně brzo. Jo. Takových věcí by se našlo asi víc. Potom tu mám napsanou jasně zbrklost v boji proti zvápenatění, kdy já jsem přešel z postřiku piva, octu rovnou na výměnu matek a úplně jsem mi nechal tu část s kyselinou mravenčí. Takže to takhle byly věci, které se mi nepodařily, určitě by si jich našlo mnohem více. Potom, co se mi naopak podařilo, tak bylo opět úspěšné vyzimování. Jo, jenom skrz to parkování jsem pak přišel o tu jednu matku, ale jinak mi naprosto všechno přežilo. Potom právě ty pokusy, jako je podnicování, Adamec a Optimál, celkově to vzdělávání se, hlavně po té ostré kritice na začátku tohoto roku, tak jsem si dal takzvaný studijní únor, kdy jsem několik hodin denně koukal na přednášky, dokonce jsem začal číst knížky a musím říct, že právě do začátku tohoto roku jsem o včelaření nepřečetl jedinou knížku. Jo, všechno jsem odkoukával od videí a musím říct, že jakmile jsem otevřel první knížku, tak mi to otevřelo oči a najednou jsem zjistil, kolik toho vlastně ještě je a kolik toho nevím. A že jsem spoustu věcí dělal proti té včele, než abych šel s ní. Jo? Takže tady ten studijní únor, kdy jsem tomu věnoval rozhodně přes víc jak 100 hodin, mi fakt pomohlo. A z tohle mám taky video, který najdete tady nahoře. A to nejlepší je, že v odkazu nebo popisu toho videa, na který vás odkazuju, tak najdete odkaz na Google disk a tam najdete odkazy na veškeré přednášky, které jsem naštudoval. Jenom je blbý teda, že ty přednášky jsou většinou v angličtině, takže pokud umíte anglicky, tak jsem vám tady nazdílel fakt zlatý důl. Například přednášky od Toma Sealyho jsou naprosto perfektní. Jak říkám, přečetl jsem i několik knížek a otevřelo mě to oči v tom, co chci dělat a co naopak dělat nechci. Taky jsem se naučil pozorovat spoustu věcí, například z česna, než abych do těch včel lezl, což je taky velice důležitý. Tady mám v pozitivech i ten boj proti tomu zvápenatění, který se mi nakonec podařil zažehnat, i když ten způsob byl zbrklej. Potom ta melecitóza, taky jsem to nějak zvládl, nezroutil jsem se z toho. Pak tady mám právě ty oddělky, matky, larvení, nikot a spoustu dalších věcí, které jsem zkoušel poprvé, tak se mi zadařily. A celkově to nejdůležitější je, že jsem se poučil z těch předchozích chyb a že je nebudu opakovat. Potom bych tady mohl zmínit ještě to, že jsem si vytvořil svoji vlastní etiketu nebo návrh svojí vlastní etikety. Video na téma etiketa mám v plánu vydat, nebo už jsem je možná vydal tady před tímhle videem. Takže takhle vypadal tento rok. Řekl bych, velmi pozitivní rok, i přes veškeré ty problémy, které nastaly, tak si myslím, že jsem to úspěšně zvládl a těším se už na další rok. A jeden z velkých úspěchů samozřejmě beru i vybudování tohohle kanálu, protože za necelý rok nás je tady víc jak 1000 a to je taky něco, o čem se mi ani nesnilo, protože tohle měl být původně takovej můj deníček, kde jsem si měl nahrávat sám pro sebe. A teď nás je tady 1000, mám 10 000 zhlédnutí za měsíc, nejúspěšnější video má přes 10 000 zhlédnutí a hlavně jsem potkal spoustu dobrých lidí, spoustu správných včelařů, kteří mi radí, kteří mi otevřeli vrátka a ukázali mi i všelijaký způsoby, jak včelaří oni sami. A za to jim velice děkuji, protože nebýt tohle kanálu, tak bych tyhle lidi nikdy nepoznal. Speciální poděkování patří především Tomovi Marazovi, který mě z toho spoustu naučil o matičkách, o bakvásce a vždy, když jsem si s ničím nevěděl rady, tak mi obratem napsal a poradil.
Jako další úspěch beru vybudování Facebook včelařské skupiny, takové naší přátelské komunity. Tuhle skupinu jsem založil s Tomášem Marzem a chceme tu skupinu udržovat právě přívětivou pro začátečníky, aby se nebáli zeptat na cokoliv. Jako další obrovský milník vnímám spolupráci s firmou Pokorný Dačice, kteří mi poslali různé věci na vyzkoušení, z čeho jste mohli už nějaký videjka právě vidět. Takže takovej byl můj včelařský rok a musím říct, že to byl vůbec asi snad nejlepší rok v celém mém životě, protože se mi dařilo i v osobním životě, i v pracovním životě mimo včelky. Takže opravdu si nemám na co stěžovat a jsem naprosto spokojený. Teďka bych vám chtěl ještě nastínit, co nás čeká v dalším roce, jen tak rychle. Chtěl bych především zlepšit a zefektivnit tu moji práci na včelnici. Chci si koupit především úlovou váhu, novej medomet, zařízení pro získávání vosku a celkově chci to posunout na takový další level, jo, dalo by se říct. Celkově i tu moji tvorbu a všechno chci, aby to bylo ještě lepší, než tomu bylo doposud. Taky mám v plánu jeden velký projekt, což je výroba vlastního úlu. K tomu zatím nechci říct nic dalšího, na to si určitě počkejte. A taková další zpráva je to, že se včelám budu věnovat na 200%, jelikož mi odpadne příštím rokem i nějaká práce, jako byla například letošní rekonstrukce bytu, která zabírala hodně času. A navíc moje drahá polovička pojede na půl roku do zahraničí, takže to je, jako vidíte, hořkosladký hodně, ale ten čas, který budu mít navíc, budu věnovat právě včelkám a natáčení, takže si myslím, že se máte na co těšit. No to je pro tohle video už všechno. Můžete mi napsat nějaké své zkušenosti celkově, jak se vám daří a jak se vám tohle video líbilo. Moc vám děkuju za zhlédnutí a uvidíme se opět příště. Ahoj.